Takže nazdar lidi, vítám vás u mýho single player let's play, u mýho prvního dílu. A... To kecáš, ty vole. No tak vlastně teda u multiplayerovýho let's play u prvního dílu a je to se mnou Kučatus. Servis. A já jsem Gregy, no. To byste měli vědět už. A už jsme si vlastně tady vybrali místo na... Asi první se tady někam zakopem a... Měli bychom si udělat nějaký prostě přístřešek potom, později v dalších dílech a tak. A tady před náma můžete vidět, i když, hej, to bychom se vlastně mohli zakopat, co? V té pyramidě zatím jakože udělat nějaký příbytek. Tak mě to docvaklo. Možná bychom mohli, jo. No a tady máte vlastně tu pyramidu a udělám si do ní rovnou nějaký ten. Tak já načutám nějaký dřevo. Uh-huh. Břízový nebo to normální? Břízu. To bude taky hezčí, jak to je všechno bílý. Ale to normálně tak nějaký natěžím pod. Jo. Jo, jinak už jedeme na 1.46. Je to 1.46, ne? Jo, jasný, jo. No a... Zatím se mně to líbí, jak to tady... Když si třeba ukazuje ty nové věci, tady, jo. Tady, prostě v té lištičce, tak jak tady přejedu přes to, tak mi to ukáže vlastně, co to je. Tady to je třeba ten Birchwood, nebo jak to je. Birch. No jasný. No, tak 6 dřeva, tak já udělám nějaký základ jenom. No, dej plenky. Plenky? Plenky, no. Plenky. No. Ne, tak nebudeme mluvit prostě, to no. Neopuste. To není kvalitní pak. A nám jde hlavně o kvalitu. Nám jde o kvalitu a o kvalitu. O kvalitu na druhou, co? Aha. Přesně tak, no. Teď ještě vidět, co znamená to na druhou. Jo, to vím. Ach jo. Já jsem unavený jak pes, jo. Jak dva psy. Jo. Mhm. Tak to. Tak počkejte, jak já to tady vykomám. Udělám si... Jenom nějaký... To jsi to tady udělal? Jak se tam dostal? Já to obešel. Já tady hledám cestu, jak se tam dostanu a on si to obejde. Normálka, že jo. Počkej, my máme už krafťák, že jo? Jo, tamhle na druhé straně. No, tak ho můžeš přinést rovnou. Si ho přines sám. Ty a proč ho dělal tam, ne? Ty jo, taky. Já jsem po nějaký mimo dneska v tom Minecraftu. No, si určitě zase něco uhlil, co? Co? Si něco určitě zase hulil. No, to vůbec. V tom já vůbec nejedu. A kdybych jel, tak už stejně nejedu. Počkej, hele, já to dám úplně profesionálně, ten krafťák. Tak sem. Okay, já udělám... Celkem chytře. No jo, tak to je chytrý, to je chytrý. Udělám si krumpik. A udělej odkopu sekerku, prosím tě. Jo, já jen tady odkopu ten hnusný sandstone. Jo. I když nebo... udělej to, udělej nějaký kámen. Jo, jasný, ale já tady chci nejdřív odkopat tady tenhle sandstone jenom. Co, který? Jo, tady ten. Ty sloupy, no, to je takový... Tady to, tady takovýhle. Hele, kam to vede? Jo, takhle? To je libový právě, že... Hej, já bych to možná i tady takhle zůstal úplně, jakoby. Tak ještě tady tu horní vrstu, ne? Vykopej. Co, jak to myslíš? Tady tohle? Tady to... Právě to ne? To bude podlaha, že jo? Jasný. Jako dvě patra, jo? No, jasný. Jo. Hej, okay, mě prostě samo přeskakuje v tom, v inventáři věci, jo. Se mi někdo mačká klávesnici. Jo. Máš nějaký to břízový ještě? Mám stack, jakoby toho neopracovaný. Chceš ho? Jo, jo, hop. Cože, ID tohle mělo fungovat? Shift a Qčko mělo vyhodit všechno? Není to CTRL? Jo, je to CTRL. Tak nic. Ale je to dobrý. Je to libový, no. No, že nemusíš ani do inu. Ty jsi koukal, já nevím, já jsem na to právě že koukal taky. Já jsem se divil, proč by byl shift a to. Jo. Já jsem se na to koukal od, určitě všichni znáte na Minecraft boxu, tak jsem to tam viděl, no. Jo, Ježíšek, myslím. House to dělal. Jo, aha. Ježík je na tohle střevo, ale. No tak ale furt je lepší jak my, hele. Tak to je jasný, že jo. Taky to jsou, že jo, průkopníci, vlastně dá se říct, z českého YouTube s krapfem. Mhm. No tak Mentuš má taky dost, jakože těch. No. Ten má přes... 50 tisíc? Přes 50, no, co si pamatuju naposled, že něco takovýho slavil.
Ale je to docela dobrý, no. Jako jo, no. Ale mě štve trošku, jak se chová, jako u těch videí. Taky. Taková hruška, no. Děcka, ne? No, to taky trošku, ale taková hruštička. Ne, tak nebudeme tady pomlouvat. No, nebudeme tady pomlouvat, přeci jenom dokázal víc než my, jo. Zatím. Na kopu uhlí, jo. Jo. Já si udělám krumpáč, nebo nakopej nějaký toto. Jo, teď já mám už 18 koblu. Tak mi ho nahazi, já běžím za tebou. Já to dokopu a půjdu tam, já si chci stejně udělat to sekirku. Tak ho nemám. Jo, tak jako já mám dřevěný krumpáč, co bys chtěl, ale to není žádný diamantový s efficiency 5 koule. To kope uhlí díl než cobblestone, ty. Počkejte, já odepíšu. Ještě myšku. Ježiši. Co je? Mě říkal jsi, že si to tlumíš. Ne, teď já to mám stlumený. Jsi něco slyšel? Ne. Ale jakože z faceu to mám. Ne, jakože na faceu, no. Na jo, mobilu. To jsem slyšel ten zvuk, no, toho faceu. Hej ty, ale nevím, co bych měl udělat v dalším dílu v mým jakoby singlu. Vůbec nemám páru. Hele, bude noc, jo. Máme nějaký ovečky? Ne, ale můžu se podívat kolem. Protože já bych to udělal. já, tak se tady asi podívám někde kolem a teď. Hej, počkej, ty tady máme v tom vlnu. A jo, vlastně. No jo, ty. A bacha, prosím tě, ať nespadne dolů, jo. Ne, tam je ten, tam je kamenej. Tam je kamenej, vidíš. Tak to rozbíj rovnou a můžeš jít nahoru, vole. Tak já rovnou vyndám ty, ne. Čas tak. Hele, takže dva irony, 7 goldů. Dva goldy, 3 irony. Já už mám svoji postýlku. 3 irony, 6 kostí, 11 kostí, 11 toho schnilýho toho masa. To aha, tak sem to dávat nebudu. Hoď mi sem prosím tě krumpač. Jo, tak počkej, já jenom udělám ten šutrovej, protože... Nebo já se na té portnu nahoru, jo? Nevadí. Ne, já ti hodím šutrovej, nebudem čítovat. A to není cheat. Je to cheat. Co to tady zkoušíš? Není to cheat. Proletěl ti tam dolů, jo. Jo, dík. Jo a můžete si všimnout vlastně, že... Hned to ukážu, když vyhodíte takhle ingot. Tak můžete vidět, že je ve 3Dčku prostě a točí se prostě dokola. Ty to máš nastavený? Aha. Uh-huh. Mě to hrozně pak lagovalo. Mně ne. Hej, dělej do háje. Já? No já nemám styky, abych si udělal krumpáč. No ale já nevím, čím se vykopu nahoru, tak asi musím tím... Teď jsem ti hodil krumpáč dolů. No tak to tady mám jako rozkopat, jo. No, a buděj si schody nahoru. A tady by mohl být nějaký důl teda. Dole. Není. Hele, tady je ta rovnou. Kejvka, co? Kejvka. No super, tak já ti tady odkopu ještě tu... Tu, ona ti spadne dolů. Tak já to udělám ještě tady. Co to? Nějaký světlo najednou. Tak jsem to celý odkopal, že jo, a je tam díra ven, že jo, nahoře. Počkej, ale teď ještě není noc. Počkej, já mám... Je už noc. Já mám fakt úplně velký světlo, ale... Já taky. Nějaký ale je prostě už noc. To je. Jo, i vidím pavoučky už nějaký. Nej, tak víš, jak to můžeme udělat? Nevím. Portni se na mě. Ne, tak počkej, já už dělám ty schody. Protože já bych, že se odpojil, ty by se mezi tím to vyspal. Ale i když ne, já vlastně nemám žádný už dřevo, no, protože jsem ti hodil úplně všechno, co jsem měl. Nejsi AFK? Já se vyspím. Teď už to bude fungovat, že jo, když se vyspím. No, hotovo, den. Může se vykopat. Jo, ty se nebudeš kopat, ty děláš schody takhle, jo. Aha. Tak tady to můžeme taky tady odkopat. No a hlavně do toho nespadni, jo, prosím tě. Tak mi dej nějaký dřevo, prosím tě, jo, abych si... Čekaj, já to tady takhle zadělám. Celkem rád. Tak, dobrý. Celkem rád udělal nějaký nástroje. Jo, dík. Tak taky nějaký. Ježiš, tyve, to budu mít zase dřeva, jo. Tak já udělám nůžky, nebo ne vlastně. Počkej, ale, takže... Ne, dej mi dvě dřeva, prosím. Nebo styky. Počkej, já udělám dva krumpáče. A teď udělám... dvě sekerky. Dvě lopatky.
Mám je pro tebe, jo, věci. Máš to tam. A udělej tu truhlu. Já nevím, jestli mám už udělat Iron Wake Room. Ne, nedělej ho zatím. OK. Ale udělej truhlu. Já už mám 4. Tady. Jo, tak jo. No a teď nebudu oteří, chápeš to? A jo, já jsem tady. Tak počkej, to nerozbije. Počkej, já tam udělám slabý. Já tam, ne. Ne, v pohodě. Já tam dám slabý. Ale to, ne, to fakt ne. A to bude vypadat hnusně, to je pravda. No. Tak jo. No. jo, já ti udělám ještě postel jednu. Dám jí takhle vedle sebe. Tak tady v tom díle bych spíš udělal jakože taky ten přivítací, takže bych šel těžit a ještě něco kecal. No, tak jo. A určitě bys potřeboval uhlí, který mám tady před sebou. Já mám taky na, já mám u sebe, tak já udělám rovnou torčky. Jo. Tak ještě udělej nějaký sticky, pač, já budu mít taky a chci taky nějaký torčky. Tak mám stack a 16 torček. Myslíš, že to bude stačit? Jo. Hej, Iron. Sice tady to asi nebudete vidět teď. Pojď to rozsvítit sem, prosím tě, ještě. Počkej. Co je creeper? Jo. Ale teď jdu odkopat si iron. Mně se zdá, že tady na tom serveru je prostě úplně strašně moc těch creeperů. A to samý s pavoukama. Tam, že to chce jít osvítit, no už máš osvícený. Počkej, jak jdeme dál? A měj najdem cestu zpátky, jo, vole. Dej mi nějaký ty torčky. To je hezký, jak to tam běhá, ty jména toho. Jdeš osvětlovat, jo. I got the magic. Jo. Cesta ven. Tak jsme skončili. Já jdu zadělat tu vodu, ale. Jo, já jdu mezi tím, Trošku pokles FPS, no teď. Jsem měl. Kolik máš? Teď mám 50. Ale měl jsem 16, mi to nějak leslo. Hele, 70. Jo. Tak já jdu na 90 a to nahrávám, tak to je dobrý, ne? Tak ty máš 16 RAM, ty já mám 4. Jo. Předčasný Ježíšek se vždycky vyplácí. Hej, skeleton. A určitě se můžete těšit 100%, no snad 100% na, hej. Po Vánocích na BO2, jinak, no, jestli tomu rozumíte, tak Call of Duty, Black Ops 2. Hej, kámo, vypadl mi luk. Jo? A mám dva šípy v hlavě. Hm. Počkej, ne, F5. Jo, hej, kámo, to vypadá libově. Kluča, ty máš to, viď, Guild Wars? Budu mít, na Vánoce. Já taky. Tak tyve, to normálně, tyve, zapaříme. To normálně, tyve, nebo... Takže se snad můžete těšit na videa z Guild Wars? Jo, to určitě někdo na... Tak Štefio počítač by to vydržel, ty. Můj taky. Tak Štefi už ze 64 vole, gigama ramek. Štefi je blázen. No a tak Štefi ho táta, že mu to koupíte. Mě by to táta nekoupil ani kdybych to zaplatil celý já, ty. Tak když... mě by řekl, že to je zbytečnost. Tak Štefi je blázen, on to využije. Já bych to taky využil, jako myslíš, že bych to nevyužil? Nevím. Já bych to... Ej, mám krávy. Zabít. Krávy. A nevíš, v kolik jsme začínali náhodou? To je, no. To je delší uvídací díl. Kámo mi... Ajaj. Chceš něco říct? Back můžem, ne? Jo, klidně. To nikomu nevadí. Já vlka mám. Počkej, já mám dvě kosti. Hej. Pojď. Jo. Mám psa. Jo, dobře. Doufám, že někdo nepřijde a nedá kill all. To mě fakt štve, když to někdo udělá. To samý minule na skyblocku. Jsem tam měl prostě ovečky všechno už. A teď prostě přijde frajer a dá kill all, tyjo. Tohle bych vyskočil z kůže, jo. Já mám kejvu. No, já jich mám. Ale úplně libou. Jo? Jo. Protože se mi nenačítají čanky a je v tom železa jako kráva. Hm. Taky tam jsou asi 3 creepři, jo. Tady to si vyměním, protože tady... Ne, pejsku, neumři hlavně. Kámo, on se tam vrhnul, bláze. On mi ho zabil, ne. Huj, šmudlo, díky, přežil jsi. Šmudlo. Tak já mu říkat šmudlo, jo. Tak jo.
Tak máme první přírůstek do naší rodinky. Hej, lába, kámo, Libua. Ne, nesplně tam, nechoď tam. Hej, Enderčorka, tam ale nejdu, se jich bojím. Udělal jsem takový pěkný. Já nevím, jak bych to řekl. Opevnění. Aha, tam se nevyjde. Já teď kopu uhl, ta iron. A mě nějak bolí záda. Takže... Víš, co mě bolí? Nevím. Mě bolí to... hlava, jo, už musím... krk, noha, tříslo. Jsem dneska na florbalový turnaj ve škole. Cože jsi říkal? Že jsem měl ve škole florbalový turnaj. No, mě taky. Středa, čtvrtek. My dneska. Já jsem si natáhl lejtko. Včera ani dneska jsem nebyl na tréninku. Ty jo, kdybys to viděl, to bylo tak brutální. Já mám nějaký čtvrťák, mi tam dal strom a vyrazil mi dech. To my jsme byli první. A porazili jsme čtvrťáky, třetíáky, všechny. Tak my jsme hráli proti největším favoritům turné a dali jsme jim aspoň góla. To my jsme byli ty největší favoritové. My právě že úplně, my jsme byli největší outsideři. A nejvíc na tom ale dělali problémy prostě ty prváci prostě, co byli proti... no, proti nám. Kámo, já si tady kejvu, mám tady asi 4 životy. Já zatím tady osvětluju to. Já si kopu uhlí. Já půjdu asi za tebou support, no nevadí? Ne, ale jako je tady toho dost, no, pro oba. No, skopej to uhlí. Já jdu dál. Kámo, to je úplně obrovská kejva, ale už si nepamatuju, odkud jsem přišel. Tej, kámo, to je Libice. Jo, nahoře, když tak home, tak home můžeme používat, no. Jo, tak to jsem si taky mohl nastavit, no. To je jedno, tak... Pak se portneš na mě. Hej, ty víš, co můžeme udělat na tom? Na Loadcraftu? Cože? Víš, co můžeme udělat na Loadcraftu? Nevím. Jo, když... Že budou teď ty ohňostroje. No. Tak na Silvestra. No, teď jo. To je to... jistota už. To udělají asi, hej, ty jo, taková úplně libicová kejva. Jo, když tak, kdybyste se divili, o čem teď mluvíme, tak Loadcraft je náš server, který budete mít určitě v popisku videa. Je to klasik, PvP, s jobs, všechno prostě tady ty. Kámo, ty teď mám úplně takový šikanátor proti mě, ty vole. Pavouk a dva skeletoni. Tak vedle. Bojuj, pse, bojuj. Hodnej pes. Vy tady nevidíte, jak on šmudla, tyjo, za... Hej, kámo, další ten, ty vole. Ty vole, co ty vole? Ty vole, proč jsem kámo, já jsem bacil normálně. Aspoň, že to víš. Mně se to úplně... super, zapil jsem si psa. Protože já jsem se portil zpátky. A najednou tam žil ten zombík. Jsem mrtvý asi. Ne, fuj, já mám totiž 2,5 srdíčka. A kámo, proti mě creeper tady? Ještě, že mám luk a šípy. Ukaž, co je tamhle. Pokračování, já to věděl. No jo, takhle se mi to líbí, čověče. Au. Víš co, já jsem zvyklý, jak mám na Loadcraftu nastavený ten home, že jo? Hele, netopíra jsem viděl. Dělá vůbec nic. Něco. No. Vůbec. Ani nic z něj nedropuje, ani expy. Ty já nemám to, ale jídlo nic. Mám tady dobrý. Tady to. Schnilý, hnusný. Ble. A určitě by se hodila ta co, mrkvička. Tak to najdem třeba nějakou vesnici. Ve vesnici, jo, oni mají vlastně ty farmy, co? To je dobrý. Jak myslíš, že jsem to našel já na svým singlu? Já nevím, já jsem se na to nějak moc nedíval. Jo. Já jsem to našel, že jsem šel prostě do vesnice. Myslel jsem si, že natáčím, ale natáčel jsem. Aha. Tak to potom jo, no. Ale jako... Mám o tom důkaz, že jsem v té vesnici byl. Protože jsem si tam uvěznil vesničany, který mají úplně libový obchody. Jo. Jsem si postavil kolem nich kolbostonový barák.
Ty jo, já se bojím, že když tady skočím. Když se bojím já, že mi tady do té díry, co jsem si teď vykopal z toho kopání uhlí, skočí creeper a jenom já nevím plesk. Proč, já ne... No hele, a mám diamanty, teď jsem chtěl říct, já nevím proč, ale mám strach, že najdem diamanty. No tak co teď, já ještě nechci těžit v prvním díle prostě. Tak si dej set home tam. No a dostanu se nahoru jak? Já tam mám nastavený někde home. Jo. Ani nevím jak. Jsem se ani nenastavil. Možná teda. Si tady hodím. A nebo si ulož souřadnice. Jak se dělá ten warp? Cože warp? No tak já tam to ne. Já nevím, já jsem našel gold. Možná lomeno warp. Počkej, nebo warp crate, já nevím. Jsem že životě warpy nedělal. Hej, jo a na Outcraftu to mi připomíná, bude ta Ender XP farma. Nebude. Bude. Nebude. Proč? Protože to prostě na serveru, kde jsou hráči, tak tam to prostě strašně ulehčuje. Těm hráčům všechno. To je pravda. Ale já bych to stejně vytěžil až se oktačem potom, když tak nějak. Proč si oktačem? Já nevím, teda se oktačem tím, no, Fortunem. No tak, rozbil se mi krumpáč. Počkej, já se kouknu, co mám v inventáři, no, ty krás. Mám nějaký dřevo? Nemám, tyjo, škoda. Hele, lapis se dá kopat tím, jo. Kamenem? No. Asi od novýho beče? Asi jo, ale vím, že nikdy nešel. Šel jenom Ironovin dřív. Tak hej, já jdu home. Bude? A zlato určitě nepůjde. Zlato nepůjde. Jo, já jsem úplně jde v... Kámo. A co tady ten sráč? Ne. Redstone. Ne. Hej, já jsem úplně jde v říti. Já jsem mám u nějaký... Já mám u sebe ty Irony, ale nemám dřevo. Kámo, já jsem, víš, že mám home. Nevím. U nějaký rozhledny, ve který je TNTčko. Jo, to je... To asi tam hráli kluci, no. A já vím ale od té rozhledny kudy, no, tak... Tak, víš, jak to můžem udělat? Jak? Jdi home, portní mě na tebe, a pak jde jenom back. No ale já už jsem si tady vložil ten home, víš. Jo, aha. Ale počkej, když dám back, tak mě to portne kam. Jo, jsem doma, dobrý. Jo, tak mě portní. Jak? Já bych se mohl nějak podívat, jak dlouho natáčíme, protože... Já dám homes, že to je home set, jo? Ne. Set home, vole. Já mám staka 18 uhlí. Ale tak já už bych to ukončil, už máme asi 20, 22 minut, myslím nějak. Já bych ještě chvilku hrál. Tak jo, že to je ten uvítací, tak... Tak půl hoďky. Jo, pojď ven, já jsem tady udělal taky. Jo, tak pojď, já jenom dám pít maso. A podívej se zvenku prostě na tu. Na tu, ale tady nejsou zombíci vůbec. Co se stalo? Jo, budeme si dělat zatím kamenný jenom nástroje, jo? Tak já mám 8 ironu, no, jako tak. Já mám 26, ale... No, ale tak co s nima chceš dělat? A nejdřív máme jich ještě málo. Tak jo. Aby jsme nedopadli jako já na mým tom, vole, na mým singlu. Jak dopad? Takže už nemám skoro žádný iron. Hej, prostě jsem měl ty TNTčka. Ale slyším to tam, ne? No, pak přijdu z redstone torčí a... Kabum! To by nebylo nic příjemného. Ale tak se, já se tady ještě proběhnu, jestli tady není třeba vesnice nebo něco. Hej, máš ty ve furnejce 3 stejky. Já mám schnělý maso tady, žeru furt. Tak to nač schnělý maso, když můžeš stejky? Nevím, ale teď nejsem doma, víš. Jo, hej, já jdu zasadit sugar canes. Já už jsem je zasadil. No, já jich zasadím ještě víc. No, já taky teď sbírám. Nevadí. Nevadí, budem jich mít hodně, že to potřebujem. Tak já zkusím zabít nějaký zombiky, jestli nám náhodou nepadne bramburka. To je rare drop hroznej. Co? Že to je hrozně náhodný. No jo, ale tak... Kámo, zabil jsem asi 100 zombíků a je, padlo počkej, mi. On vzal ze země prostě schnilý maso. Co? On vzal ze země schnilý maso a jde. Ale tak jo, berou to no. To si vyskrinu, dej to.
to je libový, ale... Co? Že to je libový úplně nejvíc. No, tak nic mi nedali, no, ale tak co nadělám, no. Zkusím další, já udělám no. I ten frame. Padají i z creeperu třeba. Co? Ze zadu. Ah, mambo! Ne, prosím. I got the magic. A asi budeme hrát i docela dost off screen. Jo, no, taky bych to tak viděl. Ale spíš jenom těžit a tak. No, ale tak jasně. A diamanty si necháme to... na druhý díl, co? Jak to dělám ve svém tom, že jo, singlu. Furt hraju off screen a důležitý věci natáčím, ale pak jsem zapomněl jenom natáčet, tak si stavím barák. Tak to je, aha, tak jo. Tak jsem ti řekl, něco bych ti rád řekl. Co, že jsem chcípnul? Jo. No, tak dík. To je novinka, co? No, jo, docela. Já si tady udělám ten, crafting. Já jsem zvyklý, já v hlavě ten šíp mám. Jo, počkej, já se kouknu, jestli mám ještě já. Ne, já už je nemám, měl jsem 3. Já nevím proč, ale já jsem zvyklý prostě nosit strašně věcí u sebe. Já právě, že ne, já musím mít úplně vyvážený inventář, úplně tam co nejmín věcí. Tak tě. Já jsem zvyklý z teky tu, že všechno si to nahážu do toho alchemy bagu. Jasný, jo. Ale já nazbírám nějaký ty seedy, aby jsme měli pak na chlebíky aspoň teda. No, farmičku udělám. Úplně nejvíc profesionální farmu uděláme. Na normální stromečky si uděláme farmu. To ani nemusíme. Tak, pak tady mám. Te na... pojď ještě jeden iron a mám 10. level. Já už bych to asi ukončil, protože tak tady to už není zase tak záživný. No, tak stejně natočíme další díl hned potom. Asi jo. No, tak my se s vámi teda loučíme u prvního dílu našeho multiplayeru Let's Play a asi se teda, nebo asi nás uslyšíte v dalším díle. No, tak čau. Tak se mějte, ahoj.